soutěžící číslo 3 Natálka Poštová, která zůstává titul Miss Malenka České republiky 2010. Dostává korunku, kterou jí předá loňská Miss Malenka Jindřiška Jermářová. Dále vítězka obdrží poukaz v hodnotě 10 000 korun od školky z Monty, poukaz Victoria Magic v hodnotě 2 000 korun, zájezd do Itálie od cestovní kanceláře Eva Šulcová. Tento poukaz předává Liana Šulcová. A ještě dostává dárek od Sparkis, který předává Iva Pipotová. Tak přátelé, teď vás poprosím o velký potlesk. Všechny holčičky byly vynikající. Možná všechny by si zasloužili vyhrát, ale pravidla jsou taková, že vyhrát může vždycky jenom jeden.